jak se do toho vozí. Ty, ale to, to je i do, jako asi chemicky aktivní. Já se nemůžu smát, jak lepu z kamery. To dáme do toho Silvestra. Kolko může vydržet, když ještě takhle hodí? Je to vysnat nějaká chemická kapsula, že to podjede. Já to klidně zastřihnu do tohohle toho dílu. Stačí tam jde. Jenom 300 000 diváků. Řekněte, co to bude. Takhle se ta postava ztrácí v tom možném opadu.